možný? Kde to je? Kde je návod na výrobu robotu, Guzmane? V vašem trezoru, pane, kdyby jinde byl? Tam se ztratil návod na výrobu robotu. Kdo je ukradl? Není možno. Pane, to snad ne. Ticho, kdo je ukradl? Přiznejte se. Já. Rychle, Helena, kam se jí dala? Spálila. Dnes ráno. Oba opisy. Spálila. Tady krbou. Krbová Harry. Ty jsi popel. A tady. Přidání. Ukažte. Přidání bych byl jen do. Nic víc? Je to z toho, doktore? Je. Tedy jsme ztraceni. Proboha, Harry. Vstaň, Helena. Až odpustíš. Ano, jen vstaň, slyšíš, nesnesu, aby. Děkuji. Harry, co jsem to udělal? No ano, vidíš, prosím, sedni si sem. Aha, paní Náši, je snad tady Gabi z paměti, co tam bylo napsáno. Ano, skoro všechno, až na biogen A a enzym omega, kdy se vyrábějí tak říká, stačí tak nepatná dávka. A kde je dělá? Já sám, jednou za čas, vždy podle rozumového rukopisu. Je to příliš složité. No a co, záleží tak to na těch dvou vodičkách? Tak trochu, to jisté, totiž na nich závisí, aby to vůbec žilo. To bylo to pravé tady. Bože, na nebi. Gale, rozpomeňte se pro život nás všech. Nemohu, bez pokusu to není možné. Tak tedy, toto byl největší triumf lidského ducha, hoši. Tenhle popel, co teď? Udělala. Ale no, buď klidná, ale řekni, proč jsi to udělala? Já jsem vás zapisala. Proč jsi to udělala? Chtěla jsem, abychom jeli pryč. My všichni. Bylo to tak hrozné. Co, Heleno? To, že se přestali rodit lidé. Všichni říkali, že se nemohou rodit lidé jen proto, protože se dělá tolik robotů. Heleno, na tohle ty jsi myslela? Ano, ok, Harry, já to myslela tak dobře. My jsme to mysleli až moc zlomšeně lidé, ale nakonec rovodí vyhynou, do 20 let nebo už ani jeden z těch ničemů. Ale to zůstane, za 20 let bude svět jejich, i kdyby byl pár divochů na nejmenším ostrově a bude to začátek. A pokud je nějaký začátek, je dobře. O, matičko, co máte? Že jsem se na to nespomněl dávno, 520 milionů bankovek a šiků, půl miliardy v pokladně. Vážíte, Guzmane? Já nejsem gentleman, ale za půl miliardy. Počkejte, kam jdete? Pojď se, Guzmane, ať zůstane s námi. Nevím. Jsou jak skamenělí, jako by čekali, že na ně něco sestoupí. Jako by něco hrozného vznikalo jejich mlčení. Duše dobu. Ach Ježíši, Harry, to je příšerné. Nic není horšího než lida. Ten napřed, její vůdce. Který? Kažte mi ho. Ten se skloněnou hlavou. Ráno mluvil v přístavu. Aha, to je s tou velikou kotrbou. Teď ti zvedá. Vidíte ho? Doktore, přijďte rádius. Mně se nelíbí, Domine. Trefil byste na 100 kroků škopek? Doufám. Tak to zkuste. Dobrá. Proboha, Harry, nestříhá. Ale já musím, je to jich vůdce. Máte. Dobrá. Busmande, u všech všudy, co chce Busman si domem? Nese nějaké balíky, papíry. To jsou peníze, balíky peněz. Snad nechce vykoupit svůj život. Busmane, vy jste se zbláznil. Dělá, jako by neslyšel, běžím mříži. Busmane, zpátky. Mluví k robotům, ukazuje peníze, ukazuje na nás. Chce nás vykoupit.